skvělý lidi, Renatu a Jana Sedláčkovi, který dokázali nashromáždit, a ono to furt roste, takže to číslo, který teď řeknu, je možná už třeba 14 dní starý, 2572 kusů nočníků, toalet a jiných předmětů souvisejících s hygienou. Mezi ty patří například bidety, umývadla, splachovadla nebo dokonce i pasti na blechy. Unikátům jejich sbírky patří mimo jiné také nočníky vyrobené třeba pro Napoleona Bonaparte, pro parník Titanic, pro čínského císaře a nebo toalety ze sovětského kosmického vesmírného programu. A já teď ten příběh, tak jak jsem si ho tady načetl z té knihy, kterou oni vydali, řeknu záměrně nepřesně, aby oni vám ho pak mohli upřesnit. Oni koupili zříceninu zámku, zámečku, bouranou. A když ji začali opravovat, tak při vyklízení těch ruin našli dva záchody, prevéty, prostě záchody. A protože pan Sedláček je stavář, tak nějakým způsobem se dobral k tomu, že to nejsou jenom obyčejní záchody, ale že mají jistou architektonickou a historickou hodnotu. A ono je to tak jako chytlo, že od roku 2000, kdy ta příhoda proběhla, nazbírali těch zmíněných 2572 kusů nejenom nočníků, ale všeho, co s tou osobní hygienou souvisí. Zařídili v Praze depozitář, který je otevřený, takže je to v podstatě muzeum, který je naprosto neuvěřitelný a opravdu stojí za to se tam blíž mrknout. My, když jsme jim tu sbírku evidovali, tak jsme se domluvili, že malinkatý kousíček té sbírky nám zapůjčí do Muzea rekordů. Takže už tam máme nainstalovaný nočníky a jeden z těch, který pro nás paní Renata vybrala, byl tenhle ten. A mně se to hrozně líbí, protože tady bavili o tom, že to asociuje k různým těm nápadům. Když za náma někdo bude dlouho chodit a bude vás něčím furt otravovat, tak jenom řeknete oko, že jo. A v tomhle nočníku to jde prostě opravdu realizovat. Ale ono to není tak úplně přesně, protože to oko je tam kvůli tomu, aby hlídalo tadyhletu měrku v momentě, kdy se obsah dostane stopce, tak o to asi nějak zavedí, jestli toho máte nechat. A než se dám slovo, asi o to vám pak řeknu, že jsou odborníci. Pak k vaší pozornosti, mají to i na e-shopu, doporučuji tuhle tu knihu, kterou vlastním nákladem po několika letech bádání sepsali a vydali. Protože tam jsou nejenom nočníky z hlediska historického, uměleckého a tímto směrem daného. Pak je tam vyfocená část jejich sbírky a pak jsou tam krásné příhody. Já pak poprosím pana Sedláčka, jestli by mohl říct tu perpetu mobile. To je úžasná, takže i tahle ta knížka je skvělá. A jenom abych vás tak potom vás navnadil jako na otázky případní, to je už je poslední, co řeknu, než jim předám slovo. Mě fascinovalo, že jim se podařilo získat i toalety ze sovětského kosmického programu. Jsem si říkal, jak je to možný, jak to člověk udělá, když chce jako sovětský kosmický záchody, jestli jako oprášíte azbuku, napíšete na bajkonu rumným můžem kosmí český to je let, umíte nějaký ruble, pošlete, jenom oni vám pošlou zpátky záchod jako s vesmírný lodí. Takže to je jenom, až, abyste věděli, na co všechno se můžete ptát. Tady jsou takové různé věci, o kterých by člověk neřekl, že to nějak souvisí s nočníkama, ale všechno to souvisí s nočníkama. A tady je taková títěrnost, na tu se pak nezapomeňte paní Renaty zeptat. A teď už asi z mé strany všechno. Jsem rád, že jste takhle přišli a předávám slovo manželům Sedláčkovi. Tak podstatně jste slyšeli, jak to vzniklo. Je to takový šílený koníček, který se rozvinul do této podoby. Má to samozřejmě pro mě osobně jeden velký důsledek, protože ke všem svým výročím narozeným svátkům nedostávám nic jiného než nočníky. To je něco nejjednodušší, jak sbírku rozšiřovat. A ta sbírka má samozřejmě z hlediska sběratelského několik aspektů. Jednak je samozřejmě ten jakoby souhrnej pohled na ty předměty, které souvisí s lidskou hygienou, která je velmi tabuizovaná. Historicky tabuizovaná. A potom i z hlediska těch vlastních předmětů, protože je to obrovská škála materiálů a způsobů zpracování, které nikde nejsou v této souhrnné podobě takhle zahrnuty. Takže v té knížce je to popsáno a tím se my trošku zabýváme. A aby to nebylo tak úplně jednoduché, tak tím, jak jsme to začali sbírat, tak jsme se dostali ještě do oblasti, jak to v té historii vlastně lidé dělali. A
zjistili jsme, že tam chybí právní regulace na to, jak nakládat se svýma experimentama. Tak to jsme taky zkoumali, co to taky je. A potom vlastně je tam aspekt toho obecné epidemiologické situace, kdy vlastně nejvíc mrtvých je nikoliv ze světových válek a historických válek, ale ze špatné hygieny. Tak to samozřejmě se to rozšířilo, tohle to celé taky. Potom jsme zjišťovali, kde se vlastně objevila ta tabuizace. To jsme až do náboženství, protože v tom náboženství, ve všech náboženstvích, jak jsme zkoumali islám, klasický náboženství, judaismus, tak člověk před svého Boha má přestoupit čistý, ale to, jak s tím naloží, už tam nikde není. Tak to jsou taky takové zajímavosti. No a aby si člověk nemyslel, že už je to dneska jako definitivně vyřešený, tak se to rozšířilo ještě o to, že jsme se začali zabývat vlastně současnou situací, kdy si myslíme, že se to spláchne a je to nějak vyřešení. A ty bakterie a škodlivé bakterie někam odplou. Ono to tak není, protože všichni dneska spotřebovají potravinové doplňky, antikoncepci, antibiotika, drogy a potravinové doplňky a ty ve svých reziduálních nebo metabolických podobách přejdou z flaškové vody, která se koloběhem dostává pitnou vodou k nám zase zpátky do kohoutku. Není to žádná teorie, která by byla nereálná, ale je to záležitost vlastně již měřitelných hodnot v pitné vodě, protože normy na pitnou vodu neudávají vlastně to množství těch reziduálních nebo zbytkových látek. A to je taková ta nadstavba. A toto hlavní, co čemu je to muzeum, to je vlastně ta sbírková činnost, která je velmi náročná. A k tomu vám povím manželka, protože ta se tím zabývá detailně, když jsem řekl, kolik tomu vystudoval muzeologie a tak dále, takže teď máš slovo ty. Tak já jsem tady za tu kramářku, která to vlastně nakupuje. To je to, co bylo tam nejvíc baví. Vyhledávání těch předmětů různě ve světě, jak tady pan Vaněk zmínil, tak je to dneska v podstatě kromě toho, že už vlastně kam dojedeme autem, tak už máme projetý všechny antiky a starožitnosti a tak, takže v podstatě já už to dneska vyhledávám spíš přes internet, no a Googlem si prostě různě zkouším přes překladače různý světový jazyky nebo i prostě jakýkoliv jazyky a občas se potom vlastně dopítím k nějakým zajímavým informacím, které vůbec nejsou běžný. A tady zrovna, protože jsme v muzeu kuriozy, tak jsem se snažila vlastně přivést pár předmětů tak, abych teda předvedla, že to není skutečně jenom o tom nočníku jako takovém, o tom klasickém předmětu s jedním uchem, ale že máme i takovéto rarity, které vidíte tady před námi. A jsou to například, tady je svatební nočník anglický, kde je třeba vevnitř i ta žába, která zase kromě toho, že tam jsou vtipné texty pro ty manžele z obou stran, tak zde je maur, kde právě tam je i taková věta, že co vidíme, oko to nikomu nepoví. A zároveň je tam žába, která má asociovat ty nepěkné zvuky, které se občas z toho nočníku mohou ozývat. No, pak teda tady máme nočník, který není na toaletu, ale je na pití při nějakých večírcích a ten je zajímavý v tom, že má hrací stroje, když ho zvedneme, tak vlastně začne i hrát. To je radost se na to dívat. Takže to vlastně nefunguje tak, jako máme třeba dneska ty moderní nočníky pro děti, kde vlastně, když se spojí ty dvě elektrody, když tam dopadne ta kapalina, tak radostně potom to zahraje tomu dítěti, že se to povedlo. A toto je teda opačný způsob, že tady při tom zvednutí to začne hrát, že se uvolní ta páčka. Nejdřív se musí naplnit a pak teprve zahrát. Nejdřív se musí naplnit alkoholem v tomto případě. No a tady potom teda, z tohohle konci, jsou japonské dřeváky. Japonci jsou z 18. a 19. století a Japonci mají takovou, do dneška se to prodává, mají toaletní přezůvky, takže v rámci domu se přezouvají vlastně zvenku do vnitřních přezůvek a v rámci svého vlastně ještě toho bytu do dalších přezůvek na toaletu. Tak tohle jsou jedny z těch nejstarších velmi zácných dřeváků, které se používají na tu toaletu. Ale máme tam i plastové, máme i dřevěné, třeba v té naší sbírce. Pak jsou tady pastičky na blechy, to se bylo tady není s panu Vaňkovi, kvůli němu jsem to přivezla. A to jsou takové ty malé schránky, většinou to je takové ze dvou až ze třech kusů. Jsou ze dřeva, ze cimostrázového, nebo z kosti, nebo ze slonoviny. Všude vždycky musíte, vlastně poznáte to podle toho, že tam jsou vyvrtené ty dírky. A je to proto, že do nich vlezou ty blechy.
dá se tam kousek, nebo respektive dělalo se to už od doby baroka, kdy lidé netušili, že je lepší se umýt, aby se zbavili parazitů, protože vlastně oni v té době si mysleli, že když se ta jejich kůže namočí, tak právě tím rozšířenými pory spíš vniknou do těla bakterie, které můžou zabít. Takže se nemili a místo toho se odlišovali těmihle pastičkami například, kromě jiných záležitostí. A do toho dali kousek látky namočené v krvi, aby to té bleše vonilo a potom byl tam i med nebo prskvice a už tam přiletěla. A když se tam teda takhle, jak už to bylo plný těch blech, tak to zase rozmontovali, mohli to vypařit do horké vody a zase to naplnili něčím novým. Hmm? Bych se do toho dočal. Jo, no. Pořadí bych chtěla jako dodržet, nejdřív člověk, potom bych. Já to, jestli můžu ještě vstoupit, že tam ještě byla jedna zajímavá kategorie těch pastí na blechy. A to byly normálně kožešinový Leonardo da Vinci dáma z Hranostaje. To byly kožešinový takový jako přehozy. Hmm. Ale fakt, to byly jako... Takže jedny typy pastí na blechy byly tyhle ty. A druhý, což tam manželé se vláčkově vyzkoumali, bylo, že kolikrát, když ta dáma nesla přes ruku tu kožešinu, tak to nebylo kvůli tomu, aby se jako načmančala. A bylo to kvůli tomu, že tak jako se do těchto těch skříněk dávala ta krev. Takže i ty kožešiny byly v podstatě dělané tak, aby ty blechy radši šly do toho kožíku, který pak šel vyprášit, než aby lezly na ty lidi. Nebo měli živý pejsky. A nebo právě tou Hranostaje, že oni pro ty první malý zvířátka, co měli dámy doma, tak to bylo právě na to odblešení. Že to nebyla jenom láska ke zvířeti, ale že vlastně radši ta blecha, ten parazit skočil do toho zvířete a skočil teda z toho lidského těla. Já jsem vás malinko přerušila, no. Mně to přijde, že v těch věcech se toho zvířeti bude škoda. Pak tady máme ty panáčky, to jsou, používají se do španělských Betlémů, říká se jim kaganér, kaganéry kakánek česky a nejtradičnější je tento, je to vlastně španělský rolník, zemědělec, který vlastně vykonává tu potřebu a ta figurka se dávala, každý rok si kupovali novou ty Španělé do svých Betlémů a měli jim vlastně zabezpečit hojnost. A vlastně ta legenda je k tomu taková, že ten, kdo má peníze, tím pádem si může dopřát se dobře najíst, zároveň se musí vyprázit a tím pohnout to své pole, aby bylo úrodné i další sezónu. Takže to každý, dokonce se do dneška prodávají a dělá se to i v různých provedeních od papeže přes všechny zpěváky, všechny herce, fotbalisty, takže si můžete potom podívat na internet, že se tam dá sehnat úplně i anglická královna třeba. Taky chodím na to, ale pak tady máme, to jsem přivezla panu Vaňko, aby viděl, že skutečně zbytku pořád rozšiřujeme, to je nejnovější exponát, je to pohlednice Madony u Pisoáru a je z roku 1990. A byla použita i na neoficiálním CD, které bylo vydáno v Itálii v roce 1993. Takže ještě budu skánět to CDčko k tomu. No. Nejmenší exponát je tadyhle, to malinký, to je přívěšek na krk a je to toaletní židlička, které je přivěšen nosníček. Takže když potom si na to podíváte zblízka, tak to tam uvidíte. Ten má asi milimetr. No a největší noční v naší sbírce je tento plastový červený, který jsme koupili v Německu, je z roku 1993 a tam se používal, tatínkové si ho kupovali, aby v tom zapíjeli narození toho miminka a následně v tom ještě několik měsíců to menču mohli potom koupat jako takové první vaničce. No a teď vlastně nám tady zbývá to nejdůležitější a to je tady z toho, nebo to je nejzajímavější, že musíme přivést a je to toaleta z raketoplánu Sojuz. Nebo z rakety tedy Sojuz, protože na Miru potom už se používaly na té vesmírné stanici sedací záchody a tohle je vlastně záchod, který se držel pouze v ruce, možná to můžu ukázat. A do toho se používají takovéto pytlíky, které jsou poloprodyšné, aby vytekla kapalina, která se samozřejmě pod tlakem odsávala stavu bez tíže, by to nefungovalo, takže vlastně tohle je na přední jako partie a toto je na zadní část těla. No a vždycky si do toho tady musel dát tenhle pytlík a vlastně čerpala se veškerá tekutina z toho a tohle se nechalo uschnout, pak se to uzavřelo do tohoto sáčku a vozilo se to zpátky na zem. No, ty tekutiny původně se vypouštěly do kosmu, což se ukázalo na tom jako velký problém, že omrzly ty solární panely a snížila se účinnost o 40%. Takže potom vlastně už se začaly zabývat lidi rekuperací té vody, využitím znovu recyklací, využitím znova vlastně v tom prostoru toho
té kosmické lodi, protože to je vlastně princip toho, jak se mají lidi dostat na Mars, že dokud toto nebude vyřešeno, tak tam nemůžou doletět. Takže vlastně ten odpad byla velké množství odpadu, který by neměli kam dát a zároveň by jim chyběla voda. Takže dneska se vlastně snaží z nějakých už 98% využívat všechny tekutiny, včetně potů a i tohoto, že jo, všeho, co z těla vyteče, tak aby to znova ta voda byla použitelná v rámci té kosmické lodi. No a ty pevné složky, ty už se dneska nevozí zpátky na planetu, ale dávají se do speciálních kontejnerů, které se nechávají řízeně vlastně navézt do atmosféry, kde schoří. My jsme se bavili o tom, Miláčku, padá hvězda, že jo? Ano, ano. A ono kolikrát nevíte, co to vlastně padá. To vám letí ten kontejner, který začne hořet nad váma. Ještě schoří, když vás to netrefí. Když poletí neschořený, tak je to neštěstí. A ukázka toho, co jsme sem přivezli. Jinak samozřejmě v tom muzeu mám vystavených zhruba těch 2000 věcí a je tam široká škála všeho. Jsou tam samozřejmě toaletní židle, křesla, truhly, které už byly třeba napojené i částečně na vodu. Jo, jsou tam ty malované secesní water closety. Nejnovější tam máme i digitální prkenku, které vlastně známe dneska třeba z Japonska, nebo teď máme od firmy Roka, kde vlastně už zase si lidi neutírají toaletním papírem, ale nechávají se osprchovat tou vodní tryskou. To je další taková vlastně novinka v tom našem muzeu, tento nemocí. Jako sběratelé jsme samozřejmě se dívali, jaká je konkurence ve světě. V podstatě jsme našli dvě muzea, které se zabývají trošku šířej. Těma jedno je v Novém Dillí v Indii a druhý je Ciudad Rodrigo ve Španělsku. Ta naše sbírka je samozřejmě největší, je nejrozsáhlejší, co se týče souvislostí. V té Indii je to vlastně i školící středisko pro Indii, protože tam jsou hygienou velký problém. Založil to výrobce takových jednoduchých záchodů, aby mohli chodit na toaletu. A v tom Ciudad Rodrigo je to taková široká sbírka, ne příliš setříděná. A pak jsou samozřejmě někde zámecké sbírky, kde třeba 250 kusů, to je v Šembrunu, v Dážďanech. Ale v takovémhle rozsahu to vlastně nikde neexistuje. Takže v tom je ta sbírka unikátní, že poskytuje nejen tu sbírkovou část, ale i tu nadstavbovou, která se zabývá obecně tou sociologickou situací ohledně toho vyměšování, který, jak říkám, je do dneška je tabu, že nikdo se v tom nerad mluví, když každý den se tam několikrát podíváme. Máte tam nějaký vysněný nočník, který ještě nemáte? No, vysněný nočník, my jsme chtěli nočník z kosmického programu. My jsme samozřejmě byli v Cape Canaveral, že se podívat na to školící centrum, kde se ty kosmonauti chodit na tohleto. No to zdánlivě není tak jednoduchý, že? Protože oni musí ve stavu bez tíže vykonávat tu potřebu, takže musí být utěsnění, aby tam došel zápach, žádný věc, takže to by měl náročný. Takže to jsme si splnili teda nikoliv teda z amerického vesmírného programu, ale teda částečně z toho ruského. Jinak teda v současné době sbíráme spíš předměty s příběhem. To znamená, že třeba kdybychom měli nočník anglické královny nebo něco takového, to je pro nás vlastně velmi zajímavé. A co říká manželka, že dneska hledá jen po internetu a máme starožitnost, tak to tak úplně není. My jezdíme na světové burzy, byli jsme v Londýnu, v Londýnu, v New Yorku, jsme dražili ty významné nočníky, které máme v muzeu. Můžu se zeptat teda v souvislosti s těma příběhama, jaký sbírce i noční, který měl být na Titaniku, že jo? Protože vlastně v Americe tam čekala další sada věcí, počítali, že se rozbijou hrnky, talíře a tak dál. A až Titanik měl doplout do Ameriky, tak se ta sada měla doplňovat. Ale on tam nedoplul a vy jste jeden z těch nočníků, který měli tu sadu doplnit, získali. Tak to bylo na dražbě, nebo jaký to byl příběh, když říkáte, že sbíráte nočníky s příběhem? Ten byl zrovna jednoduchý, jak říkáte, no, že se objevil se prostě v aukčním prostředí, kde bylo možné ho tímto způsobem získat. Byl vyrobený pro společnost White Star Line, která provozovala Titanic, že jo? A je zajímavý tím, že tam bylo několik druhů nočníků podle třídy, podle charakteru toho, té cestovatelské skupiny, kde v prvním patře těch nejbohatších byly normální sprostovací záchody. Ty ostatní už měli pouze nočníky a měli vlastně v nočním stoupu spíčený. Ale i tak, i v té první třídě, tam byly ty nočníky taky, byly hezčí, měli zlatý proužek a více barevné to logo White Star Line a bylo to tam z důvodu toho, kdyby se těm lidem udělalo špatně, takže vlastně jako na nazvracení. Když tam byly ty sprostovací záchody, tak podposlili tam všechny ty nočníky taky. Máme z druhé až třetí třídy, protože máme bez toho zlatého proužku. No jinak máme nočník vyrobený pro Napoleona Bonaparta, jak se říkal pán Vaněk, máme nočník z Lincolnovy ložnice druhého domu.
takže na ně mohlo sedět až 15 amerických prezidentů, než to bylo zase vyjmuto z té ložnice. A máme noční, co nám darovala paní hrabinka Matilda Nosticová ze zámku Plana u Mariánských Lázní. Takže máme tam už takové rarity, tak ty vždycky ty návštěvníky zajímají nejvíc, tak mají vždycky nějaké VIP místo, kde jsou nejvíc samozřejmě vidět. Tak.